Tak třeba já se vás zeptám na nějakou otázku a vy si typnete odpověď. To je fajn. Jsme tady vůbec správně. Slyšel jsi, že vy zaklepali? Přišli do konfliktu se zákonem. Takhle posedět po tréninku. Všichni chtějí mír. Poslední dobou jenom všude dost. Vypadá to jako heroji. Já chci, aby mě spálili v krematoriu, jako v celém civilizovaném světě. Kouři, poplavání. Není moc dobrý. Tak aspoň to je. Dělat velký prachy. Prachy? Vy se tam... Sterilizace, vole, vím, co dělám, ne? Sterilizace. Ceny ropy porostou. Já jsem volič. Vhazuju lístě. A je zvoleno. A ty sráč!